Po celý týden voní desnou čerstvě opracovávané dřevo. Do města se sjeli dřevosochaři ke svému tradičnímu dobročinnému sympóziu. Více jak desítka dřevosochařů začala v Desné v parku u Rýdlovy vily tvořit dřevěné sochy a plastiky, které budou v sobotu 11. května nabídnuty k prodeji v dobročinné aukci. Tradiční dřevosochání motorovými pilami, sympozium Desná 2013, se letos ve městě koná již po 12. Desenské dřevosochání je vlastně největší akce v našem městě letošního roku. Je součástí tradiční desenské pouti, na kterou přijde spoustu návštěvníků nejenom z Desné a blízkého okolí, ale i z dálenějšího okolí. Od pondělka se sjíždějí do zahrady Rýdlovy vily dřevosochaři z celé republiky. Celý týden tady tvoří dílka sochy a plastiky, které budou nabídnuty v sobotní aukci, která začne v 17 hodin. Program vlastně začne už v pátek 10. května od 19 hodin. Tady budeme mít koncert jablonecké skupiny Berušky a celá akce teda vyvrcholí tu sobotu, kde tady budou celé zahradě tvůrčí dílny, budou tady ukazovány práce dráteníků, sklářů, keramiků. Lidé i děti si budou moct teda navštívit jak ty tvůrčí dílny, tak vyzkoušet prostě práci nebo zkušenost s těma řemeslama. Víte, že letošní aukce bude věnován Asociaci rodičů a přátel zdravosti postižených dětí v Jablonci nad Nisou. Chtěla bych poděkovat všem zástupcům dřevosochařů a dalších řemesel, že se vlastně účastní této naší dobročinné akce. Určitě jsem se těšil, protože jednak dobrá parta, děláme to pro dobrou věc, takže to je další pozitivum. Aha, jako každý rok se mi tady líbí, vždycky je něco nového, něco jiného, noví lidi třeba i někteří přibydou na sochání. Dobře se tady o nás starají. Letos dělám sochu, jestli se to povede, tak to bude jako soška malá na nočníku. No. My jsme samozřejmě rádi, že k nám jezdí, protože to tady trošku oživí ten týden před poutí a vzhledem k tomu, že já mám blízko k řemeslu, tak já to oceňuju velice. Jsme rádi i za to samozřejmě, že vytvoří spoustu hodnotných děl. Lidi se můžou pokochat trošku jejich prací a městu to samozřejmě taky přináší prestiž. Ten týden je plný takových zajímavých událostí, pouť, dřevosochání, připojí se i hasiči, takže samozřejmě krásná akce. Mezi účastníky desenského dřevosochání se i letos objevili tradiční účastníci, jako například tvůrce nedávno odhaleného patrona místních hasičů svatého Floriána Tibor Matús, moravský umělec Joška Indra, jablonecká Milena Bauerová i domácí borci Zdeněk Franc, Jaroslav Bernard či oslovený Pavel Vávra. Jan Štol, televize RTM. Teď je čtvrtek. Jak se věci posunuly? Přibyli nám tady sochaři, hlavní hvězdy, tady Rýdlovy vily přijel Tibor Matús. Co chceš po mně vlastně vidět? Cokoliv, hltám každý tvoje slovo. No, vidím na tebe, že jsi nervózní. Ty už bys si mal být v Liberci, pravda, dneska. Měl, no. No to nevadí, tak to zkrátíme. Tradičně jsem přišel v středu večer, zůstal na mě tam do ten špalek, no a snažím se něco vymyslet. Myslím si, že tam bude taky bazrelief, že není toho času moc, tak jsem se nepustil do nějaké extra velké sochy, takže myslím si, že by to mohlo být dobré, že to stihnem. Letos jsem se rozhodl dělat hurvínka, tak zatím to mám víceméně nahrubo jenom nařezaný a teď mě bude čekat jenom broušení a už víceméně ty doladění a takovýhle lehčí práce. Jenom. Mám v plánu to dneska dorazit, tak se budu snažit, tak no, aby to večer bylo hotový. Od úterý jsem udělal kus obličeje, vlasy, díru, dvě díry. A dneska dodělám vlasy a konec. Přijel jsem v úterý a začal jsem pracovat na kašparovi. Kašpara můžete vidět tady téměř hotového. Myslím, že během dopoledne bude dokončen dlátem. Materiál je dub. Nejsem tady poprvé, byl jsem na prvních třech ročnících a teď se to trošku změnilo o zavedenou aukci, která první ročníky nebyla. Což je docela zajímavý přínos tomu dění tady a i pro lidi je to atraktivní věc.
doufám, že to takhle bude pokračovat dál. Myslím, že lidi mohou být spokojení tady v tom okolí a všude, že se tady něco děje, že je něco zajímavého a mnozí si přivezou domů zajímavý artefakt. Tak udělal jsem takovou tvář dívky nebo ženy s odvrácenou tváří, vlastně jako takovou ztracenou neboli tajemnou tváří, polovinou tváře teda, takhle. Jsem začal včera teprve, no a teď musím makat, abych to do soboty stihnul. Jsem byl v práci do té doby. Co je na suše hotový a co tě čeká ještě? No tak zhruba hlava, ale to je všechno začátcích, to je jako dneska bude něco malinko vidět. No. A teď ještě řekni, nejsi tady sám z rodiny, že? No jo, tak Tereska si chce vyzkoušet jenom rejpat do dřeva trošku. No. Udělalo se spousta práce, myslím, že už jsme pokročili. Všechny tvary už se rýsují, už se bude jenom tak dolaďovat. Já teda si myslím, že mě zbývá ještě takových 30%. No a teď si můžeme povídat, protože tady to k tomu právě slouží. Buď se na sebe můžeme dívat, anebo si i povídat. Mě čím dál víc bolí ruce. A to jako proč? No protože to hodně práce. Mě taky bolí ruce, z toho, jak furt tu kameru nosí. Tak si upověz na krk. Se sochou spokojenost, počasí spokojenost, ještě aby přišli lidi a pak budeme spokojeni asi všichni. Já jsem přijel hnedka ze začátku, to jsem přijel hnedka v pondělí dopoledne. Vybral jsem si nejkrásnější kmen, rovnej a štíhlej, protože jsem měl jeden námět, který jsem chtěl zpracovat. Měl jsem trošku koncipován sice do takové širší plochy, neboli širšího kmene, než byl tenhle ten, ale nicméně jsem ho udělal vlastně do toho štíhlého. Ono se jedná o motiv Tanec muže z Marsu a ženy z Venuše, jako reminiscenci na tu knihu Muži jsou z Marsu, ženy z Venuše. Muž je jako roztančený do toho plánu s tím motivem Marsu. Žena je tady vlastně s motivem té Venuše takhle dolů, je to celé jako roztančené v té spirále. Bohužel to v této ploše není tak úplně čitelné, jak jsem si představoval. No nicméně jsem s tím velice spokojen, protože ten kmen je krásný a dřevo je teda nádherný, to mě vyšlo po té stránce. Přišel jsem ve čtvrtek, udělal jsem takovýhle nesmysl, jenom malej, víc toho už nestihnu. Mám se dobře, doufám, že vy taky. Musel jsem začít znovu, že jo, a vyřezal jsem ty zbytečný kusy dřeva okolo. Teď už se to trošku rýsuje, no, tak dneska bych si měl trošku pohnout, nějaký to broušení, dátkování. Do teďka jsem se snažil a teď mám pocit, že to čeká celý od začátku znova. Mám tyhle hory moc rád kvůli cyklistickým výletům, které si vždycky dělám na těch sympozích. Takže jsem se tady vypravil nahoru prostě do kopců a užil jsem si to moc ty dva slunečné dny. Jinak tady máme dráteníka, máme tady kováře, který tady předvádí svoje řemeslo a můžou si to i návštěvníci vyzkoušet. Takže dráteník už se vybalil a ubytoval. Přesně tak, my už jsme tady byli včera, ale vždycky to ráno vyndání zboží a všeho je vždycky složitější. Takže vlastně jsem se vybalil a samozřejmě jako každý rok zase blbnu, to znamená tady bude, nazval jsem to vrabčí sněm a budou tady dva vrabčáci takhle v baráčku. Bude to na zavěšení, bude to klasická budka, ty ptáčky si člověk může vyndat nebo je tam může nechat. Dostane se v dnešní době dráteník vůbec ještě k drátování takových těch hliněných nádob? Tak to můžu ukázat tady, mám zhruba 50 až 100 zakázek za rok, co lidi nosí i rozbitý na kusy, který opravují, tohle je jedna z nich. Ale ono, když si to vezmete, či když budete mít třeba po babičce nebo po někom, ten rozbitý hrnec a ono, když to slepíte, tak to nikdy není ono a hlavně bude vám to praskat dál a jediný to drátování, že vám vlastně to funguje na všechny ty praskliny, které nejsou vidět. Takže vám to vlastně stáhne a ten hrnec drží v tom stavu, v jakým ho máte. Někde v dálce cesty končí, každá ví však cíl svůj zpívá. No teďkon tady uklízíme po dřevosuchání. Není to jenom práce s motorovou pilou, ale město se musí postarat taky o pořádek a o čistotu města. Poutě je pro nás jako docela záběr, protože všichni jsou vytížený na 150%. No, za to za všechno teda všem patří ohromný dík a opravdu, když vidím to úsilí těch lidí, kteří se starají o to zázemí, který vlastně vidět není vůbec, tak jako je to obdivuhodný a ty lidi svým způsobem opravdu obdivují upřímně. Já z toho mám dobrý pocit, protože snad se organizace všech tady těch řemesel a té akce nějak tak
posouvá a počasí nám zatím prostě přeje. Co se ti třeba honí při té výrobě sochy hlavou? No, aby to hlavně bylo podobné tomu Hurvínku, aby to lidi poznali, což si myslím, že zatím se daří, že lidi chodí a poznávají, tak si myslím, že to bude dobrý. Na co tak myslíš při té práci? Na to, aby to bylo dobrý. No, na to, abych to stihnul dodělat. Jako. Aby to dobře dopadlo, aby to bylo hezký, ladný, funkční případně i. Já myslím furt na ženský, ať dělám, co dělá. Teď teda je na tu jednu, samozřejmě. Na život myslím při té práci, všechno se to odvíjí vlastně jako od života. Lze očekávat, že jsme-li dobrovolní fotografové, tak jsme tady proto, abychom fotili. Já bych chtěl jménem sboru dobrovolných fotografů z Desné položit takovou řečnickou otázku. Komu pak se poštěstí, aby měl týden před barákem roj lidí, roj motorových pil, roj dlát, to je slovo, roj dlát, a mohl tady prostě cvičit. Nás to tady baví, protože máme vlastně týden k dispozici 10 subjektů držících motorové pily, dláta a sekirky a my se v zásadě na nich můžeme vyřádit, jak chceme. Výsledkem bývá obvykle několik set fotografií. A mezi těmi stovkami fotografií je většinou několik dobrých. No tak co se mě týče, tak já vlastně tohleto dřevosochání, který se koná už po 12. tady, prožívám vlastně od začátku, od jeho zrodu úplně poprvé. Nikdy jsem se toho nezúčastnil jako od toho prvopočátku, kdy vidím to neskutečný úsilí těch lidí, který kolem toho vlastně stráví spoustu hodin a práce a všeho. I ty samotní dřevosochaři, který pracují na těch svých dílech, i když třeba konkrétně dneska ty podmínky, co se týkají počasí, teda nejsou ideální vůbec pro nikoho, ale oni přesto v těch podmínkách pracují a odevzdávají pro tu konečnou věc 100% a snaží se vlastně, aby všechno klaplo. Ve čtvrtek se nám tady sjeli zástupci zbylých řemesel, přijeli šindeláři, kteří ukazují své řemeslo. Měli jsme modřín, který jsme měli problémy a těžká technika nám to tady ve sváteční den dopravila. Jsme z Podkrkonoší, prakticky starý řemeslo, je to šindel dřevěná, je to modřínová teda a je to jedno z nejdražších krytin v dnešní době a dřív to bylo prakticky jedno z nejlevnějších krytiny, že to lidi si dělali doma, je to zapomenutý řemeslo, který dneska se obnovuje, ale bohužel to nahrazuje plast a takovéhle věci, protože se zaprvé finančně nedá srovnat a údržbou, co se týče, tak vlastně co 5-10 let se to musí natírat. Jak jste se ocitli v Desné? No, tak to je taková náhoda jenom, že tady mám paní mámu a manželku odsaď, tak jak bychom se ani nedojeli, takže nás naťukli, ať z Krkonoš taky dorazíme sem, jinak my táboříme spíš na Jilemnícku, ve Chlapsku, ale tak tady jsme poprvé. Od pátku také v zahradě Rýdlovy vily je kviděný hrnčíř, který předvádí svoje řemeslo, byl tady šperkář s dřevěnými šperky a přibyl i pan Šikola, který tady tradičně ukazuje foukané sklo nad kahnem. Vedle vás moje kolegyně Přede, nejdřív Ská a potom Přede vlnu, ze který vyrábí takovýhle šály, šátky a různé věci z vlny ovčí. Já vyrábím šperky z Fima, Barča, kolegyně moje, šije krásný trička a kolegyně, kterou jste viděli už u Předení, vyrábí vinuté perle. Mně přijde krásný, aby lidi viděli ty řemesla hlavně, aby se pobavili a aby neseděli jenom doma. Máme tady keramiku a dílničky pro děti. A jak jsme se tady ocitli, paní Neumannová nám nabídla spolupráci. Pátek, počasí nám moc nepřeje, od rána prší, ale dobré náladě to snad jako neubírá. Večer je koncert Berušek, které přijeli z Jablonce nad Nisou. Účast je docela vzhledem k počasí příjemná. No, co novýho? Tak snažím se, no. Už to mám dost, úplný kecky už to. Co novýho? Všechno možný, no, už se to blíží do finále, no. Ještě to dobrousím, došťourám nějaký ty detaily, pendiouramu udělám a bude stát celý, no. Celý den slušně řečeno pršelo. Je úplně celá mokrá, jako já. Vůbec nic jiného novýho na ní, dneska jsem na ní ani nešáh. Jsme mokrý oba stejně. Stojí úplně za prd, no. To je děsný, protože to tady je celý rozbahněný.
spíš úplně naprosto chcelo. Je krásný počasí, včera bylo úplně luxusní, tak to víme všichni, že jo, to je jasný. Ale jinak jsme pod stanem, dobrý, Tereska mě pomáhá. Myslíš, že se do toho dá vtisknout duše? To určitě, samozřejmě. Záleží na tom, jaký kdo má nápad, samozřejmě. Někdo sem přijede s nějakou vizí, jo. Jenže může se stát, že to dřevo mu nevyhovuje. Takže buď to riskne a něco naslepo, anebo když se to zrovna trefí, tak tam dá všechno. Mí sochy moc duši nemají ještě. Já si myslím, že duše mají jenom takový ty hodně dobrý sochy. Ty jsi tak skromnej, že... A to není o skromnosti, já jsem realista. Jo. Určitě každá má duši. Větší, menší, žádnou, nežádnou, ale jakou má. Snažil jsem se do toho dát kus své duše, tak doufám, že v tom bude vidět. Každá socha má duši. Teď je jenom otázka, jestli půjde do pekla nebo do nebe. Záleží na tom, kdo, jak, kdy a s kým. Tak určitě má duši, jako každý má duši, tak ta dívka má duši určitě taky. V komnatě se vám objevily tři podivné ženštiny. Moc se to líbilo, mají tam různorodý věci, prostě bylo to fakt moc hezký. A navíc mají tam rukodělné výrobky, Matouš si vybral meč jako správný kluk. Ale a co říkáš na sochaře, na umělce? Já je neznám, ale já si myslím, že to umějí svou práci a že to baví. Moc se nám to líbí, akorát to počasí se nevyvedlo jako každoročně, to je tradice. Jinak jsme velice spokojení. Sochy jsem ještě všechny nestihla zkouknout, ale krásný. No, pocity jsou krásný, je to takový z nudy vytržení, jo. A fakt se mi tady hrozně líbí, protože musím obdivovat některý lidi, jak jsou neskutečně šikovní. Já teda nevím, co já bych vyřezal, jo, ale tohle to teda rozhodně ne. Teda. Fakt se mi to tady líbí. Moc. V sobotu budou v zahradě Rýdlovy vily probíhat po celý den tvůrčí dílny a řemeslnické ukázky. Odpolední program bude ve 14 hodin, zahájen pohádkou. My jsme přijeli s takovýma dvěma stolovejma jednoduchýma pohádečkama podle bratří Grimmů. Ta první je o Kubovi, jak chodil za Markytou, a ta druhá o třech přadlenách. Je to vyloženě loutkový. Je, že by se nám holka zamilovala? Asi ano. V 17 hodin bude hlavní událost dne, což vlastně bude aukce, které se budou dražit sochy a plastiky. Letos se draží na Asociaci rodičů a přátel postižených dětí z Jablonce nad Nisou. Asociace rodičů a přátel zdravotně postižených dětí Klub Jablonec nad Nisou vznikla v roce 1991. Má členskou základnu plus minus 60 členů. Naší činností je pomáhat rodinám se zdravotně postiženými dětmi, které se rozhodly své děti i přes jejich handicap vychovávat v rodinném prostředí. Takže ta pomoc se skrývá pod denním dovážením dětí do speciálních škol právě tady tím automobilem, který stojí za mnou. Přímo tady z Desné dovážíme dvě děti, ale dosahujeme až na Kořenov, Velké Hamry, Tanvald, Huť a přilehlé obce. A co teda uděláte konkrétně s penězi z aukce? Nejvíc prostředků půjde právě na provoz tohoto sociálního automobilu, protože tam se stále nedostává a ten provoz je velmi složité financovat. Nejvíce nám přispívá město Jablonec nad Nisou k provozu a město Tanvald se pravidelně přidává, takže jsem velmi ráda, že to bude od této chvíle i město Desná. Jsem moc ráda, že tady můžu opět po pár letech být. Jsem si vědomá toho, co příprava sympozia obnáší, a Lence Neumannové hodně držím palce. Akce není jednoduchá na přípravu a koordinaci celého týmu a já jí přeju, jí i celé akci, spoustu dalších spokojených ročníků. Já se do Desný vždycky ráda vracím, dřevosochání je taková moje srdeční záležitost, ať už z pohledu organizátora nebo návštěvníka. Ráda samozřejmě potkávám kluky celý týden, který tady tvoří úžasná díla ze dřeva. Hrozně držím palce, ať se letošní 12. ročník povede, ať nám svítí sluníčko. A samozřejmě přeju paní nové vedoucí kultury Lence Neumannové hodně zdaru a síly do příštích let. 11 000 po druhé a velký potles, skvělá tvář, prohrána, vyhrážena za 11 000 korun.
tuto chvíli právě probíhá aukce a vypadá to, že se i přes nepřízeň počasí podařilo nějaké sochy prodat, takže věříme, že výtěžek pro asociaci bude uspokojivý a že to, co jsme chtěli, že toho bude dosaženo. Přihodíme. Takže 12. 12 tisíc v tuhle chvíli. Já tady kupuju každý rok něco k fabrice, k muzeu, tak jsem letos taky přišel, že bych něco zakoupil. Výborné věci, trošku nám nepřeje počasí, ale jinak si myslím, že to rozebereme tady všechno. Jsem rád, že jsem mohl přijet na tuto významnou akci v regionu a samozřejmě omluvit hejtmana Libereckého kraje, který se dnes pracovní vtíž nemohl dostavit. Já jsem velice rád, že se daří držet tuhle tradici, která dětem a dorůstající mládeži ukazuje, jaké jsou různé druhy řemesel, protože v dnešní době opravdu každý zná spíš různé nové aplikace na telefony, na počítače, ale málo kdo ví, jak třeba vzniká takováhle dřevěná socha. Takže já fandím všem pořadatelům a jsem rád, že se tato tradice daří držet. Malá aukce vlastně těch drobných řemeslných výrobků, tak se z té aukce získalo 8 850 korun. Pokračovala velkou aukcí a ve velké aukci jsme vytěžili 63 tisíc. A celkem vlastně potom ještě následovala, to byla taková novinka, autorská aukce, kde se vlastně dražily sochy tady zmiňovaných umělců a vlastně městu a následně nadaci teda přišlo 20% z toho výtěžku a tam se vyzískalo v té aukci 1440 korun. Takže celková částka vlastně ten večer vydražená, která se předala a byla připsána na ten šek, který se předával paní Zikmundovi z asociace, rodičů a přátel postižených dětí byl 73 290 korun. Neprodané sochy se vlastně budou nabízet po aukčním prodeji. Když se teda teďka koukám z okna, jak tam svítí sluníčko, tak jo, dobrý, nebudem si stěžovat. Přestože jsme se teda prali s tím počasím, tak jako musím říct, že ten výsledek je pěkný a že jsem rád, že to úsilí všech těch lidí, kteří na to makali, se povedlo a i společnost, která byla to zoberovaná, je spokojená, byla vydražená díla za 73 290 korun, což si myslím, že je pěkný počin pro asociaci. Jinak ještě v současné době, ještě asi tak 14 dní bude probíhat po aukční prodej věcí, které nebyly vydraženy, takže ještě další sochy se můžou v následujících 14 dnech prodat. No, my jsme velice rádi, protože se nám do dnešních dnů s městem Desná nepodařilo nějak zásadně komunikovat v tom, aby i Desná vlastně přiložila nějakou tu cihličku do finančních záležitostí, které se týkají právě provozu sociálního automobilu. Je to finančně velice náročná záležitost. Rodiče jsou vlastně z těch nejchudších vrstev, navíc jim MPSV sáhlo i na příspěvek na mobilitu. Takže se snažíme, aby každé z těch postižených dětí bylo dováženo do takového školního zařízení, kterému poskytne vzdělávací potřeby podle jeho mentálních schopností, aby nebylo umístěno v té nejbližší škole, ale opravdu v té, která mu poskytne to nejvíc, co ono potřebuje. Celé sympozium bylo vlastně ukončeno vernisáží při svíčkách, zabubnovali tady bubenická skupina Aries a celý večer byl zakončen ohňostrojem. Na závěr večera se poděkovalo vlastně již zmiňovaným umělcům, účastníkům, návštěvníkům celého sympozia a samozřejmě vydražitelům. Myslím si, že i přes nepřízeň počasí se akce vydařila a snad se budeme moci setkat příští rok při 13. ročníku sympozia nebo sympozia Desná 2014. Ano, už je hotovo. A jaký to bylo, ta práce? Těžká, ale je hotová. Dobrý to je. Dobrý, pěkný materiál. Dobrý. Tak pocity jsou výborný jako každý rok. Jako mně se zdá, že je to vždycky tady fajn. Pohoda, taková přátelská atmosféra, jako prostě pohoda, fajn. Ahoj. Ty sochy jsou tady pro vás. Kdokoliv z vás ji může mít. Je dělána z radosti a pro radost. A měli byste si o ní starat jako o svou. Bylo by to hezký. Nám by bylo taky líp, když to víme. Já vám děkuji. Naschle. Veď mě dál cestu má, veď mě dál, vždyť i já tam, kde končím.
chodím dlouho po všech cestách, všechny znám je, jen ta má vyzbývá. Je jak dívky, co